Vážená paní předsedkyně, vážený pane místopředsedo, vážení hosté, dámy a pánové, vítám vás v prostorách Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky u příležitosti předání dekretu, kterými předsedkyně Poslanecké sněmovny paní Miroslava Němcová uděluje některým obcím a městům České republiky znak a vlajku. Obec Valtrovice, okres Znojmo. Jihomoravská obec Valtrovice, ve které žije 400 obyvatel, se nachází nedaleko česko-rakouských hranic, 17 kilometrů jihovýchodně od města Znojma. V této oblasti jsou velmi dobré podmínky pro pěstování vinné révy a zemědělských plodin. Jižní stranou obce protéká řeka Dyje. Z památek v obci zcela určitě stojí za zmínku místní fara a kostel zasvěcený Janu Křtiteli, který byl vystavěn ve 12. až 13. století v gotickém slohu. Pečetní znamení obce převzal tvůrce obecních symbolů, menšími úpravami prošly figury kosíře a radlice. Ve znaku jsou tyto symboly položeny do červeno-zeleně polceného štítu. Vinařství obráží réva z hrozny a listy obtočená kolem vinné tyče a v křížku na jejím vrcholu lze spatřovat skrytý symbol svatého Jana Křtitele. Z návrhu znaku vychází také připojený návrh obecní vlajky. Prosím starostu obce Valtrovice, pana Luďka Lánera, aby převzal dekret o udělení znaku a vlajky. Vážení spoluobčané, milí hosté, dovolte mi, abych vás všechny jménem zastupitelstva obce Valtrovice a také jménem svým přivítal dnešním slavnostním zahájení oslav 770 let od první písemné zmínky o naší obci. Musíme si chvíli odpočinout. Já jsem se snad znovu narodil. Bývalý farář naší obce, profesor Stanislav Krátký, vypráví pověst o kapličce, která stojí cestou k Dyji. Zaspíváme Jankovi Bílý u kolébavku. La la la. A nebo zatančíme půlnoční taneček. Tra la la la, tra la la la. Samo nebe mě poslalo postelí. Zachráně svý život.
živé i mrtvé, a jeho království bude bez konce. Věřím Ducha Svatého, Pána a dárce života, který z Otce i Syna vychází, s Otcem i Synem je zároveň